Hej, to je moje, vrať mi to! Ani náhodou pomeranči, to je můj větrník. Chceš jabko? Cože pomeranči, neslyším tě. Ale co se to děje? Páni, cože? Pomeranči, konečně jsem tě našel! A kdo jsi? Pomeranči, já jsem ty z roku 2053? Cože? No jsem z budoucnosti! Takže počkat, ty seš já? Jo, a jsi z budoucnosti, jo. Dokaž to, Pomeranči, nemáme čas, musím tě varovat před. Ne, nejdřív mi to dokaž. No a co ty blesky, objevení se z ničeho nic, to jako nic není? Možná kdyby šel s tebe kous, tak co třeba můj řidičák z roku 2053? Vypadá falešně, co tam máš dál? Co třeba tahle laserová pistole? Páni, chudák Steve. Tak už mi věříš? Ne, nuda. Pak už mám jedině tuhle svítící tyčku. Cože? Svítící tyč. Ty fakt budeš v budoucnosti. To ti tu celou dobu říkám. Dáš mi tu tyčku? Ne, na to není čas. Dám ti za ně svůj nový iPhone 4. Ten si nech, mám svůj iPhone 512. Co moje golfový hole? Ne, dám ti za ně hrušku. Hej. Ne, nechci žádnou hrušku, prosím mě poslouchej. Tak jo, Pomeranči, poslali mě sem, abych tě chránil. Chránil? Před kým? Před zlým lordem z budoucnosti, jež umí hýbat věcmi pomocí mysli. Jestli tě zabije, pak nikdy nebudu existovat. Počkat, proč bys neexistoval? Protože jsem on, jsem Pomeranč a já jsem ty z budoucnosti. Proč chce zabít tebe? Snad mě ne, protože ho jediný můžu zastavit, ale potřebuju pomoc. A jakou? Vlastníš nejmocnější zbraň, co kdy v čase ovoce vlastnilo. Jsem to já? Ne, nejsi. Je to ten větrník. Co? Ten jediný ho dokáže opravdu zastavit. Když ho správně použijete, dokáže zničit cokoliv. Vyměním ho za tyčku. Platí. Ani nápad, větrník je můj. No tak, Hruško, není čas. Jo, naval ho, Hruško. Ne, neslyším vás. No tak, dej mi ho. Hej, Hruško, co to děláš? Ne, není čas. Dělej. Nebezpečí, dělej mi ten větrník. Hej. Už má náš větrník. Ne. Páni. Kdo jsi a proč jsi zabil Pomeranče z budoucnosti? Hele, to jsem já. Ty jsi Pomeranč. Ty jsi taky Pomeranč. A já jsem zmaten. Poslali mě z budoucnosti, abych tě chránil před zlým vesmírným lordem. To řekli ten před tebou. Jo, ale ten byl ze zlé budoucnosti. Chtěl tě oblafnout, aby si smyslel, že já jsem ten zlej vesmírný lord, ale byl to on. Páni, jsem celkem magor, co? Ach bože.